Bývalý učitel Tomáš Majer bude dnes po 10 letech propuštěn z vězení. Člověk, který ubližuje druhej, ten by měl být zavřenej až černá. Nechápeme krok pana prezidenta. Takže ty pro něj fakt jedeš, jo? Jo. Ty máš jako málo svých problémů? Teda kámo, myslel jsem, že budeš originálnější. Asi celý? Ukaž otočce? Já se o něj vážně postarám, paní doktorku. Dám mu najít zvykouku. Proč jsem tady, Ivane? Ty jsi se poslal, vrah dětí, ty vole. Těch zmrdů, co vás tady šikanovali? Ty vole, to by nebyl žádný mouše, ty vole, se podívejte. Vole, kde je? Poslouchej ty, buzerante. To zaplačíš, to, co jsi udělal Milanovi Hagárovi. Předpokládám, že jsem asi váš jediný nebo první klient. Já jsem akorát jediná pracovnice, která neodmítla se vás vznést. Kde to máš? My jsme neskončili, Majere! Čím ty jsi byl, Tomáše, než jsi se dostal sem? No, já jsem byl učitel. Pedagog roku. Hey! To byl Korunca. A ty jsi mě neděj, Degišku. To si děláš ze sebe ty sama. To přede mnou už nikdy neříkej, ty kráva. Tome. Již, pardon. Kam to vůbec jdeme? Pojďte se podívat do mýho království. To jak jsem bílej, nagáďo. Ty jo, Iveto, ty jsi vypatelná jak tvoje máma. Komu nadáváš do mámy? Tvoje máma, co kouřila ptáky v prstrpláky na nádraží. Čuráj, zarubu. Komu ty se směješ? Však nadává naší mámy, ty paštíko jedna. Vod? Nic se nezměnilo. Ne, já tady nebudu, Ivane, já tady nechci být, nechci. Čus, more! Já se bojím. Rychle, čus! Iveta se jmenuju, no, Iveta. To je moje jednička. Můžeme co? Co byste Hitler? My už nebudeme tam tu starou učitelku. Jestli když jejich děti nasoupí do školy, tak si za to dostanou nějaký příspěvky. Jsem tady kurva taky učila, že tady chyběly ty kantoři. Když ho tady všichni znají už jenom jako vraha. Zbláznil ses, on nesmí učit, chápeš to? Jasně, jsme si nastavili určitá pravidla. Jsme zpátky, Tome. Jsem tě dlouho neviděl pomlácenýho. Tak zítra dorazí. Konec návštěv. Potřebuji, aby se tvůj kluk držel Majera. A co jako? Jsi mladý, plný energie. Děti tě budou milovat. To z tebe bude mít máma radost, až to bude prát, ty ponožky. Drž píču, dětku. Ještě, že jsem mladý, plný energie a děti mě milujou, co?